Ahoj, jmenuji se Jana a do PVC jsem nastoupila v září 2016. V červnu jsem odstátnicovala, potom v září jsem hned nastoupila po posledních prázdninách a nastoupila jsem do finančního sektoru, takže audituju banky, pojišťovny a podobně. Bakaláře mám z Karlovky, z Institutu ekonomických studií a na magistru jsem pokračovala na finanční a správní. Nestudovala jsem přímo účetnictví, ale mám ekonomické zaměření a veškeré účetnictví tady se naučíme, máme všechny kurzy a kolegové nám pomáhají. Mám ráda komiksy, sci-fi filmy, dobré jídlo a moje kočky. A nejradši mám sérii o Jokerovi a Harley. Tak já jsem na pohovoru byla ve více firmách z velké čtyřky a musím říct, že právě lidé byli to, co mě okouzlo na PVC. Snažíme se určitě aspoň v našem gradu. Grade jsou lidi, kteří nastoupili se mnou v září minulý rok, takže všichni máme podobné zkušenosti a čelíme podobným výzvám a snažíme se spolu trávit čas i po práci, chodíme do hospody nebo na různé akce. Já jsem si práci v PVC vybrala a kdybych to měla udělat znovu, tak do toho jdu určitě. Tak zatím jsem v PVC krátce, ale byl můj sen se sem dostat, takže tady chci určitě pár let strávit a vidět, kam mě to posune.